Jo, já jsem Gotby, vítejte u dalšího videa z Total War Shogun 2. Po minulém videu jsem ještě trošku pokračoval v ofenzivě a dorazil jsem Moriaku, tady byla veliká bitva a to. A krásně jsem rozšířil moje území na sever, což je parádní. A tady se nacházel ještě jeden takový klan, který už se ani nemá, ne, jo, Hirosaki, který byl císařský a neměl nás rád, tak jsem vyhlásil válku. Co se ještě stalo, že Matsumae, nebo jak se jmenuje, to jsou ty na tom ostrovku tam nahoře. Jak jsem dnes říkal, že by bylo velice zajímavé tam válčit, tak hádejte, co se stalo. Oni se přidali k císařství. Což znamená co? Že s nima bude válka. A to je pro mě skvělé hned z několika důvodů, protože za prvé už jsem tam chtěl válčit. Jsem tam ještě nebyl. Za druhé mám možnost k další územní expanzi, kterou mi nikdo nemůže v podstatě sebrat, pěkně ještě navazuje na mé území, nemusím překračovat tady území šogunátu a expandovat až nikam sem. To je taky parádní a můžeme zase samozřejmě celkově rozšířit území, což je potřeba. Takže se na to vrhneme. Tady jsem je obléhal ještě to město Hirosaki, které jsem trošku možná podcenil, jsem ani pořádně neskoutal, kolik tam mají vojáků, jak jsem přišel, boom, a oni jsou trošku silnější. Ovšem pak jsem je nechal prostě obléhat a oni mě zautočili, protože si myslí, jaký jsou borci, ale nejsou a my rozsekáme jak nic, protože tato armáda je velice špatně vybraná. Tady ta armáda nemá šanci prakticky na úspěch. Ano, mají kanóny, ale to jsou dřevěné kanóny a ty jsou dobré tak na strašení vrabců. Na nic jiného. Potom mají základní pěší odvedence, který budou snadní. Kači s mušketami nejsou taky až tak silní, navíc si nich nemají plno a pak už mají jenom generály, o které se postarají naši odvedenci s kopím, kačer s jarly a naši střelci. Tady to by mělo být celkem bez problémů. Že problém možná je ten, že tady ta krajina na severu je poněkud hornatá, jak už jsem měl i v minulé bitvě proti... Tu jsem hrál asi mimo kameru, právě proti tomu, když jsem dorážel Moriaku, tak tam byla taky velice hornatá krajina. A to byl trošku problém, jako dal se v tom hrát, ale... Jako byl jsem rád, že už jsem tu Moriaku dorazil, o tom jako žádná, protože Moriaka čím dél jako byla na životě, byla nebezpečnější. Ke konci tu poslední jejich armádu, co jsem porazil, tak to byla prostě... Tam měli tak minimálně 10 jednotek Shogotai a ty mi dělali velké problémy, velké ztráty, naštěstí ne až tak velké, ale ztratil jsem třeba i pár zkušených jednotek, takže to nebylo úplně nejšťastnější, ale co naděláme. Takže oni útočí na mě, což ovšem dělá tento terén výhodnější pro mě, já bych se pokusil ho nějak, kdyby se to třeba odseklo, nějak rozmístit na vojska, aby byla rozmístěna nějak lépe na tom kopci. Bych to viděl tak nějak takto a ten kačeři s jarly budou zde. Tak budou nenápadně odpočívat tady moje koně a kavalérie. Tyto bych mohl umístit teoreticky pod kopec, ale radši to dělat nebudu. On ten kopec tady není až tolik velký, takže to dělat nebudeme. Co všem dělat budeme, že tyto jednotky roztáhneme víc, aby jsme víc využili jejich palebnou sílu. Protože nemáme ještě možnost střelbu z pokleku, což je naprosto parádní, skvělá věcička. Která je podle mě, kterou se budu pokoušet vyzkoumat nejdřív, jak to půjde. Funguje to, na obranu je to naprosto úžasná věc, prostě úplně úžasná. Já radši posunu mého generála poněkud dál, aby se náhodou nestalo, že nějaká zboudila střela mi ho zabije, což by bylo velice nešťastné. Nedávno jsem hrál na Pont Total War a než jsem si toho všimnul, tak první dělostřelecká koule mi zabila generála. Prostě 18 jednotek a jediná ráda a zabila generála a ještě jednoho. Zbylých 16 mi zbylo, jo. Teda ostatních 16 mi v pohodě zbylo. Takže jak oni to tady rozestavují, no takže pěší odvenci dostal na zadek úplně strašně. Za nima jede tady ty generálové jedou, což je naprosto špatná varianta.
měli se pokusit útočit se všema generálama na, na jedno křídlo. Mimochodem generálové se nemůžou schovat, takže tady nemají žádné ještě schované vlastně, to nejde. Tak to totálně to nefunguje, prostě jednotky se můžou schovat vlastně, ale generálové ne. A na ty směšné dřevěné kanony, které jsou už tak ničemu, pošleme naší kavalérii, která rozseká na cucky, tak to přesně bude. Rychle ještě přesuneme naše jednotky do dostřelu, aby jsme využili. Tak to ještě kousíček se posunete. Vy se držte s nimi. Pro bych byl nerad, kdyby náhodou zautočili ty generálové a zmasakrovali mi pár vojáků, to bylo velice nemilé. Jo, tak ty generálové útočí, ovšem útočí do kopce a to je pro ně velký problém. A měl bych sem poslat ještě jedny kopeníky, což jsem měl udělat už na začátku. Oni než se dostanou do toho kopce, ono jim to samozřejmě trvá déle, naše jednotky mají větší dostřel. Až se sem teda dostanou, tak jejich morálka a všechno je velice nízká. Proč neútočí? Teda tady. Tak oni zmizeli, že jo, tak si se zastavil. Takže jistě jste si všimli, že to předchozí video bylo poněkud nepřirozeně ukončené a to bylo dané tím, že ta hra prostě hapala, spadla lidově. Crashla, jak byste to jinak asi řekli, nevím. Prostě spadla, fail to a samozřejmě teda jsem to musel všechno teďka se YouTube udělat znovu, snažil jsem si ji udělat hodně podobně jako předtím, až na to, že teďka ta kavalerie trošku zafungovala jinak, řekněme, že ta jejich kavalerie nešla prostředkem, snažila se nás objet. Na což jsme ovšem tady měli tady ty odvence s kopím a poslali jsme tam kači s jarly. A ještě tady odvenci ty kači s mušketami jim taky docela dali. Naši je prostě podsuchali docela slušně. A to jezdectem jsem zabil to je, všechno tu jejich ty jich dělá úplně bez problémů, ty padly prakticky hned. Naprosto bitva celkem rychlá, celkem snadná, bylo to ne tím, že oni útočili na nás, oni museli útočit. A my se tady v tom kopsovi ten terén, je to přece jenom výrazně snažší bránit se, než útočit. Kdyby se měl útočit my, tak by to byl docela problém. Ale tak to bylo v pohodě. Já původně jsem chtěl natočit jenom tu bitvu, akorát že když tak nějak spadlo to a teď by to video, tady ta druhá polovina byla dlouhá asi 4 minuty, jak by to bylo trošku blbý. Ono to bude spojený dohromady, tady to, což ještě jsem teďka, to, ještě to spojím, ale jako na to se omlouvám, teda ta bitva, já s tím nemůžu nic dělat, samozřejmě, prostě to spadlo, se stane občas u Total her. Nestává se to moc často, opravdu minimálně, ale nikdy se to stane a když tak nahráte, tak ta šance se tím ještě maličko zvýší. Tady koukáme našeho generála, který jede na nepřítele, zmasakovali. Našeho daimyo. Kill them all! Leave no survivors! Počkat ještě tady ty. To byla někdy problém je trošku najít, třeba teď, kde, jo, tady jsou. Třeba trošku větší skill pro mé ty jezdce, takže i proto je to dobré, a taky potom jich nebude tolik v obraně. Studovat a nemyslet, to je temnota. Myslet bez studování, to je nebezpečné. Není hodné zanedbávat učení. Víte, co nám to tady říká, jako je zajímavé věci, to kolikrát ukazuje při tom načítání. A někdy takové zajímavé filozofické věci a pak ještě asi miliardu japonských básní smrti, který úplně mě fascinuje, kolik jich je. Ale je jich opravdu hodně, no a tady jich uvidíte většinu. No tady ty ztratili docela hodně lidí. Jsou tady zkušení borci, víte, že ty zkušenosti už jsme nabrali velice slušné, tady mají 6 zkušeností.
To jsou přesně takové zkušenosti, jako na mě vytasly hned na začátku, kdy to jsem absolutně nepochopil. Já jsem tady udělal až po jaké době, Bůh ví po kolika tazích. A super. Ztratila teda hodně, ale zabila jich pěkně pár. Takže Kiss Jarly 168, 111 kg. Jsou prostě borci. Řadová pěchota 155 kg, 142, 136. To byla ta výhodná pozice jich. Padu jako útočí do kopce, to je sebevražda. No, možná obchodní trasa byla napadená. Ale tak o to se můžeme starat. Teď je tady fotel Makumale, ale ta nám zatím válku nevyhlásila. Jo, tak se o to nemůžeme postarat, protože máme poškozený přístav a to stojí docela dost peněz. A se podívám, jestli bych... A zničil jsem Hirosaki. Tento bezvýznamný hmyz byl smeten z povrchu země. Tady všichni mrtví. Všichni jsou mrtví. Co byla pěchoda? Echigo. Obsadil jsem Novou provinci. Se podívám, jestli bych někde mohl postavit nějaké polnosti. Oni jsou dost drahé, 5 000. A ještě myslím, že tady je kamenitá půda. Chudá půda, to není dobré. Ono to ovlivňuje, ta půda, na které to zemědělství je, samozřejmě jaký to má výsledky a to. Když to stavíte na úrodné půdě, tak to má samozřejmě úplně jiný výsledky, než když to stavíte na kamenitý, což je celkem logické. Tady je úrodná půda třeba, takže tady to postavíme. Tady to bude fajn. Ještě se koukneme do dalších měst. Tady je taky úrodná půda, což je paráda. A víte, že tady je to dražší to, takže tady máme nějaký bonus, ne, to je to stejné, a někde jsou bonusy, když máte třeba cihlánu, tak pak je to levnější komerční zemědělství. Úrodná půda je tady, to je paráda, krát polnosti za rybacu zatím moc nemůžeme a jsou taky hodně drahé, pokud mimo jiné, a tady pak postavíme to rozhodně v lepším zemědělství a chtěl by to opravit přístav, abych mohl opravit své lodě. Ale řekněme, že se tím nebudeme s tím moc zabývat. Jo, ještě jedna věc. Vyhlásil mi vazal válku. Víte, je můj poslední vazal. A přišel s velkou armádou na moje město, si strašně myslel, prostě dělal ty rozsekám, jak nic. Já měl tady asi 3 nebo 4 jednotky. Takovéhle a... Oni měli tak třikrát tolik jednotek. A rozsekali jsme je. To je výhoda té pevnosti, té dvojité, prostě se to přitom dá úplně krásně bránit a opravdu víte, tady ta jednotka byla předtím úplně neskušená, získala 6 zkušeností, nebo měla asi jednu zkušenost za jednu bitvu, to byla úplná paráda. Ta totiž zabila asi 200 lidí a ztratila asi 6 vojáků, takže opravdu hodně to získala. Opravdu hodně zkušeností to získala a už se nám to tady zlepšuje, takže už máme docela slušné území. Jsme se rozšířili na sever a teď bude chvíli období ekonomického růstu a míru. A pak vyrazíme na Makumae a možná ještě mezi tím vyřídíme Takanazavu, to ještě uvidím. Teď budu hlavně prostě se snažit ekonom, abych měl všude ty nejlepší polnosti a tak. To je chudá půda, teď zatím nemá moc smysl vylepšovat. Takanazava. Situace vypadá zajímavě, už vidíme hodně klanů. Jo, ještě z jedné věci je to dobré, že se Makumale přidalo k císařství, protože císařství bylo teďka docela slabé, jako měli jste tady tu obří část, tady tady tu malinkou proti tomu, takže tady to trošku vyrovnalo více síly a to se mi rozhodně líbí. Když to tak nějak vyrovnané, tak to je nejlepší. Není, jako samozřejmě je to lepší, když máte vy obrovskou proti malou, ale taky se mi stane, že mám málo proti obrovským a to je potom samozřejmě nejhorší, ale když je takhle vyrovnaný, tak to je asi tak nejlepší. Můžeme vyhlásit nějaký obchod? Ano, můžeme. Protože máme nové přístavy, což je parádní. To bude zase více penízek do naší kapsy. Takže z obchodu získám 776 peněz, což je docela dost. A to ještě nemám nic, co bych vyvážel. Takže je to parádní, jako na to, že nemám nic. Budu muset získat pak něco na vyvážení se tady za to je kancelář. Nějaké zdroje jako měď a toto bych fakt potřeboval, abych pak měl levnější na, na lodi a tak věci. To bylo opravdu parádní. Takže já se s vámi tady rozloučím, tady to bylo takové krátké a trošku zmatečné video, vlastně to bylo do 3 částí rozdělené, když byste si všimli maximálně tak dvou,
protože já jsem ještě nechtěně pak vypnul nahrávání, takže jsem musel složit ještě z třetí části. Ale to ani to, jak si prakticky nevšimnete. A teď už prostě budu dělat takové nudné věci, asi budu chvíli hrát, že jenom ekonomický růst a připravovat se na útok na Makumae, možná ještě přesunu rychle část své armády, která by se vypořádala s Takanazavou, nebo tady možná co, proč se mnou zrušili obchodní dohodu? Jsou nekníbáci. To na potřebu obchod, to mi snížilo docela příjmy. Jsou buchořové. No a co neděláte? Mimochodem tady ta Toyama, právě že to bylo úplně luxusní jako. Jejich příběh je velice zajímavý, musím říct, jako že oni byli. Pak je na začátku je hned je zabila Takeyama, pak jsme přišli my. Osvobodili jsme jako vazely. Pak byl chvíli pod námi jako vazelové, pak přišel Obama, vyhlásil nám válku, že vidím válku, já jsem řekl, asi jsou v pekle, tak je nechám, vlastně měl dost starostí na východě. A ta Toyama, jak si myslel Obama, že sakra snadno rozseká, tak z té jedné provincie se rozšířila. A už nemá jednu provincii, dokonce zabrala prostě ty Obamě provincii, teď jich má 5. A měla jednu a byl to vazal a Obama, která měla asi 6 provincií, je prostě nedala. Teď už mají taky 5, je to vyrovnaný, to je opravdu jako prostě něco neuvěřitelného, jako že se tady to stane a jako moc se mi to líbí. Tak je to fajn. Jako, že se stávají takové velice zajímavé věci a škoda, že mi přerušili ten obchod s Obamou, protože to byl docela dlouhodobý obchod. A čím déle ten obchod je, tak tím více z toho máme penízek a tím jsme spokojenější. Víte, že nejvíc to bývá nejčí cena má teďka Vakemon, protože máme tady Hedvábí a to, a jinak od Ovaru, se kterou mám hodně dlouho, tak z toho získám spoustu. A tak, takže teď už jsem opravdu, tady to video je u konce, já jsem byl Gotvi a čau.